Cyklistika je mnohem víc než jenom zábava, koníček nebo sport. Pro mnohé z nás může být jízda na kole pohodlný způsob dopravy, který spojuje každodenní pohyb, flexibilitu, nízké náklady a hlavně udržitelnost. Ať už jezdíte ve městě nebo mimo něj. Je to taky skvělá volba pro všechny příznivce zdravého životního stylu. Cestu do práce si klidně můžete naplánovat trochu delší. Ranní výšťka bude fungovat jako skvělá aktivace na náročný pracovní den a probudí vás líp než káva. Stejně tak si můžete prodloužit i cestu domů z práce a průběžně ladit formu na další díl ze seriálu Road Classics. Provoz ve městě každým rokem houstne a původní infrastruktura na takový nápor už prostě nestačí. Jízda na kole se stává jedním z nejefektivnějších způsobů dopravy na krátké a střední vzdálenosti. Kolo vás provede úzkými uličkami a zkratkami v centru, kam se autem ani nedostanete. A pokud náhodou ano, na kole budete určitě rychlejší. V minulém díle jsme si už ukázali, jak vybrat správné kolo a jak se připravit na úplně první výšťku. Odkaz na video najdete v popisku. Ten nejdůležitější návyk každého správného cyklisty si ale ještě jednou zopakujeme. Tušíte správně, na mysli mám safety check. Ať už vyrážíte s vaší novou aerosilničkou, nebo jste si zrovna půjčili sdílené kolo, před každou jízdou bychom se měli ujistit, že kolo dobře brzdí, obě pneumatiky jsou dobře nauštěné a pláště nejeví na pohled žádné známky velkého opotřebení. Nezapomeňte taky zkontrolovat pevné osy kol, případně všechny rychloupínáky, jestli jsou pevně dotažené. A pokud je všechno tohle v pořádku, tak můžeme vyrazit. Ahoj, já jsem Jix Pavé Cycles a ve spolupráci s Direct pojišťovnou jsme pro vás připravili sérii videí, která vám pomůžou se na kole trochu víc rozjezdit. Dnes se společně podíváme na to, že i jízda na kole ve městě má svá jasná pravidla. Základní pravidlo, na které bychom měli při jízdě ve městě pamatovat, je, že cyklista je plnohodnotným účastníkem silničního provozu. Na silnici patříme úplně stejně jako auta, motorky nebo třeba prostředky městské hromadné dopravy. Máme ale taky stejnou zodpovědnost a musíme dodržovat všechna pravidla, zákony a vyhlášky. Respektujeme dopravní značení, světelnou signalizaci a samozřejmě přednosti v jízdě. Úplně stejně jako kdybychom jeli autem. Výjimkou jsou snad jen dopravní značky a semafory určené přímo pro cyklisty. Ty ale poznáme na první pohled a automaticky se jim podřídíme. Bezpečnost by pro nás měla být vždy na prvním místě a proto se na kole snažíme co nejvíc předvídat. I když do křižovatky výjíždíme s předností v jízdě, vždy raději počítáme s tím, že nás ostatní účastníci silničního provozu mohou přehlédnout a přednost nám prostě nedají. Ideální je navázat s nimi alespoň krátký oční kontakt a přesvědčit se, že nás ostatní řidiči vidí a do křižovatky nás pustí. Pokud nejste aktivní řidič nebo si v pravidlech silničního provozu a křižovatkách nejste úplně jistí, poctivě si je nastudujte. Třeba v mobilní apce, která pomáhá budoucím řidičům s přípravou na zkoušky. Není to žádná ostuda, naopak je to zodpovědný přístup, který se vám v provozu vrátí a při samotné jízdě vám dodá potřebnou jistotu. Evropské metropole, včetně Prahy, postupně rozšiřují infrastrukturu pro cyklisty, která by nám měla jízdu ve městě usnadnit. Ideálním řešením jsou cyklostezky úplně oddělené od ostatní dopravy. V ulicích ale narazíte i na další značení, která bychom měli umět bezpečně rozeznat. A na ty se spolu právě teď podíváme. Ochranný cyklopruh je vyhrazená část vozovky, oddělená přerušovanou čarou a označená piktogramy kol. Auta do ní nesmí jen tak výjíždět ani v něm parkovat. Mohou do něj ale najet při objíždění překážky, při odbočování nebo když se do svého pruhu prostě nevejdou. To vše ale pouze za předpokladu, že tím žádného cyklistu neohrozí. Cyklokoridor je na vozovce vyznačený piktogramy kol s dvojitými šipkami, bez dělící čáry. Na rozdíl od cyklopruhu žádný prostor pro cyklisty vyloženě nevymezuje. Auta do něj můžou běžně výjíždět, řidičům spíš dává jasný signál, že se v daném úseku cyklisté často vyskytují a nám zase ukazuje směr jízdy a taky prostor, kde bychom se měli ideálně pohybovat. Je to prostě taková připomínka pro všechny účastníky provozu, abychom k sobě byli ohleduplní. Cykloobojsměrka nám dovoluje projet i jednosměrnou ulici. Pro cyklisty by to ale rozhodně neměla být běžná praxe. Cykloobojsměrka je vždy označena dopravní značkou a bývá občas doplněna i vlastním cyklopruhem. Důležité je držet se u kraje, počítat s protijedoucími auty a nechat si dostatek prostoru zejména v úzkých uličkách. Přejezd pro cyklisty funguje podobně jako přechod pro chodce. Ale pozor, cyklista na něm nikdy nemá přednost před auty, která jedou po silnici.
Přejíždíme ho jenom tehdy, když neohrožujeme sebe ani ostatní účastníky provozu. Pokud je u přejezdu umístěna světelná signalizace, tak je to jasné. Řídíme se podle semaforu. Vedle cyklistické infrastruktury, která by nám jízdu ve městě měla usnadnit, se ale můžeme setkat i s drobnými překážkami, které nás hlavně v začátcích můžou trochu znervóznit. Retardéry, kostky, koleje jsou běžnou součástí městské zástavby a občas nám cestu skříží. Není ale nutné se takových míst obávat nebo se jim dokonce vyhýbat. Řekneme si několik tipů, jak takové situace na kole bezpečně zdolávat a při troše praxe vám nepřijde, že pro vás někdy byly překážkou. Koleje vždycky přejíždíme co nejvíce kolmo, klidně v pravém úhlu. Nejezděte vedle nich zbytečně natěsno, vyhnete se tak situaci, kdy se vám kolo do koleje zaklesne a rozhodí vaši rovnováhu. Před zpomalovacím pásem si klidně trochu zvolněte, ale pak už držte stejnou nájezdovou rychlost. Není potřeba těsně před retardérem ostře brzdit nebo zpomalovat na nízkou rychlost, ve které snadno ztratíte balanc. Ani na dlažebních kostkách není nutné jezdit krokem. Plynulá jízda vám naopak pomůže lépe zdolat i velké kočičí hlavy. Na cestách s horším povrchem obecně se ale vyvarujte dynamickým manévrům, prudkému brzdění, rychlým změnám směru nebo snad nástupům. Když pláště kola dostatečně nepřilnou k vozovce, můžete se dostat do smyku. Když jedete na kole po hezké silnici a po dobře známé trase, vyhněte se jízdě na autopilota. 100krát projeté cesty mohou trochu snižovat naši ostražitost, ale to se na kole nevyplácí. Každou jízdu berte jako novou situaci, protože provoz, počasí i stav vozovky se mohou kdykoliv změnit. Vždycky přizpůsobte rychlost a styl jízdy tomu, co právě vidíte před sebou. A počítejte i s tím, že se může objevit něco nečekaného. Když ve městě potkáme kolonu stojících nebo pomalu jedoucích aut, můžeme ji zprava předjet. Při takovém manévru je ale nutné dbát maximální opatrnosti. Kolonu vždy předjíždíme pomalu a jsme připraveni kdykoliv zastavit. Počítáme s tím, že z auta může bez varování vystoupit spolujezdec nebo se řidič na poslední chvíli rozhodne přeřadit do odbočovacího pruhu. Velmi podobná situace nastává i při jízdě v cyklopruhu, u kterého stojí podélně zaparkovaná auta. Tady je potřeba počítat s tím, že se dveře vozu můžou kdykoliv otevřít. Cyklista by měl jet okolo aut v bezpečné vzdálenosti, alespoň 1 metr, a měl by být připraven zareagovat úhybným manévrem. V takové chvíli se totiž snadno můžete ocitnout v mrtvém úhlu a řidič vás může snadno přehlédnout. Když v takové situaci dveře otevíráte, nezapomeňte se ohlédnout přes rameno a ujistit se, že v cyklopruhu nikdo nejede. Stačí malá pozornost a jízda městem je hned pro všechny o něco bezpečnější a příjemnější. Kolonu aut předjíždíme hlavně v případech, kdy v křižovatce vidíme předsunutou stop čáru. Tenhle vyhrazený prostor pro cyklisty má hned několik výhod. Jsme díky němu před křižovatkou lépe vidět, projedeme jako první a tedy plynulej a taky na semaforech nemusíme stát za řadou aut a dýchat z plodiny z jejich spalovacích motorů. Stejně jako si přejeme ohleduplnost od řidičů, měli bychom ji i my projevovat vůči chodcům. Pamatujte na to, že všichni cyklisté starší 10 let mohou po chodníku kolo pouze vést. I pomalá jízda totiž může na některé chodce působit nekomfortně nebo vyloženě nebezpečně. V jízdě na chodníku a v pěší zóně se proto úplně vyhněte. To samé platí i na přechodu pro chodce. Tam máte přednost pouze tehdy, když kolo vedete. Jezdit po něm totiž vůbec nesmíte. Vedle povinné výbavy cyklisty vám můžu vřele doporučit i další vybavení, které na kole zvýší vaši bezpečnost. Kromě helmy a cyklistických brýlí, bez kterých na kolo už prakticky nevyrážím, jsou to zejména světla, která zvyšují moji viditelnost v provozu. A to i přes den. Tahle blikačka je třeba speciálně navržená tak, aby cyklisté byli vidět i ze strany. Zadní světlo Varia od Garminu má dokonce zabudovaný radar, který mi na displeji navigace ukazuje auta jedoucí za mnou. Z vlastní zkušenosti je tohle hodně užitečný gadget pro bezpečnou jízdu na kole ve městě i mimo něj. Zároveň ukázka toho, jak moderní technologie prostupují do cyklistiky. Čas od času ale u některých cyklistů vídám vybavení, které bych jim na kole rozhodně nedoporučil. Spíš bych se jeho používání za jízdy úplně vyvaroval. Sluchátka v uších výrazně zhoršují vaše prostorové vnímání a snadno s nimi ztratíte tak důležitý přehled o silničním provozu. Mobilní telefon připevněný na řídítkách zase svádí ke sledování informací na displeji namísto cesty před vámi. Zbytečně tak zaměstnáváte další důležitý smysl, který byste na kole měli mít plně soustředěný na veškeré dění okolo vás.
A když jsme u toho mobilního telefonu, snad ani nemusím zmiňovat, že na kole rozhodně není dobrý nápad za jízdy natáčet storíčka nebo si fotit selfies. Naše zdraví a bezpečnost by vždycky měla být důležitější než lajky na sociálních sítích. Jízda na kole je skvělá i ve městě a silničního provozu se nemusíte bát. Stačí si osvojit pár základních návyků a pravidel a hned se budete cítit mnohem klidněji. Předvídejte, buďte předvídatelní a hlavně chovejme se k sobě ohleduplně. Ať už jsme řidiči, cyklisté nebo chodci. Jen tak se ve městě budeme všichni cítit bezpečněji. Tak doufám, že teď už bude pro vás cesta městem na kole trošku jednodušší a taky příjemnější. Zatím se mějte fajn, vidíme se u příštího videa, na stezce, na kafi nebo třeba na společném švihu.